Takže ahoj, vítám vás zase v Siníkách. Kdo mě neznáte, já jsem Jahanka. A už se moc těším, že se zase potkáme s Nymfadorou Landgrávovou, s kterou, jak víte, jsem hrála 100 miláčků challenge, na kterou jsem se vyprdla, protože už mě to nebavilo, jak ona se prostě pořád s někým líbala. A teďko, kdo se to neviděli, tak jste o nic nepřišli. Ale je to když tak na mém kanále. A tak Nymfadora je prostě Nymfadora. A ona má tady toho kluka, mezosoprána, který ho se teďko našla. A já teďko zahajuju vlastně první oficiální díl z takové série, který budu říkat Saga mezosoprano, ale je to vlastně pokolení. A už jsem slíbila, že teda zahraju, nevím, jestli jsem slíbila 6 nebo 7 generací tady s těma mezosopránovýma. A je to teda pro mě, kdo mě trošku znáte, něco o mě víte, tak víte, že to je naprosto nesplnitelná výzva. Jo? Tenhle kluk je čtvrtý z generace, kterou jsem prostě hrála. A to je moje naprostý maximum. Já jsem víc generací nikdy neměla, než prostě čtvrtou generaci a už to považuji zase za horentní úspěch. Ale zavázala jsem se, že teda s ním budu hrát, že on si veme tu Nymfadoru a že prostě budeme hrát. Na mnoho generací, přičemž nastavení hry, délku života jsem teď nastavila na krátkou. Všichni stárnou automaticky, jak hraní, tak nehraní. A neaktivní simici a domácnosti, za které momentálně nehrajete, mohou procházet životními změnami na základě nastavení příběhu ze sousedství, které najdete v úpravě domácnosti. Tam já jsem vlastně ještě chtěla nastavit, aby furt neadoptovali ty psy, protože to je strašný, ty psy jsou strašně oškliví. A teďko mám nastavení balíčku, ano, chceme je potvrdit, a nastavení balíčku, ekobydlení. Prvky s rozšíření se neobjevují, zapnout hlasování. Mám to vypnuto, takže hlasování na komunitní tabule bude ovlivňovat pouze uživatel. A teďko mám vypnutý vliv na životní prostředí. Stárnutí zvířat. Pokud tu volbu vypnete, kuřata, krávy, lišky, lamy a králíci nebudou stárnout. To si já přeju, protože se s přátelem, s králíčkem, tak nechci, aby mi umřel. A tady je. Po zaškrtnutí se vlkodlaci mimo aktivní domácnost nebudou o své vůli objevovat ve zvířecí formě v jiných světech, než je Moonwood Mill. A já zrovna chci, aby se tam objevovali, protože ještě je mi to pořád novinka, ty vlkodlaci. A tak, teda pardon. Tak. Takže jdu krátký život. Takže oni toho zase tolik moc nestihnou. No a jdeme teda do Windenburgu, kde je ten kluk a ten má ten příběh, že on je vlastně teda, je to čtvrtá generace, je to taková poměrně zločinecká, to je jeho rodina. A jeho máma umřela v mládí, protože ona prostě jako bojovala se různýma jinýma mafiema, ona byla zločinkyně. A právě bojovala se stalým Villarealem, který byl jakoby konkurenční šéf a připravil ho o jeho pozemek. Ale on ten pozemek radši zapálil, než aby vlastně jí předal i ten dům. A ten, vlastně ta rodina zahynula, kromě nejmladšího chlapce, který je v péči jedné staré paní, tak jsou všichni teda mrtví. A ten pozemek je jediný dědictví Louis Pierre mezosoprána. A on to vlastně to dostal po snímace a musel se sem odstěhovat proto, pozvit tady tu osobu, tak, protože to je právě sousedská návštěva, uvítací výbor. On se musel odstěhovat proto, protože vlastně on jak žil tady s tou rodinou, vlastně žil s tím strejdou, ten ho vychval dobře, on ho učí nějak si vzdělaným, on pracuje v laboratoři, že jo, vychával ho vlastně spolu, teda potom už s jedním a se druhým svým synem, protože on má tady tu snoubenku, tak prostě on už má dvě děti, ten strejda, ta snoubenka ho nemá moc ráda a on se tam už prostě nevešel. Pojďte sem, no, vy tam nemůžete jít a povídat si? Nemůžou, asi z nějakého důvodu, ne. Tak si ji zeptej na termín porodu. Tohle je Siminka. Já chtěla, aby šli tam, no, ale nejdou. Siminka, která je Magda Foglová, je krásně těhotná, podívejte se na ní. A vytahuj se majetkem, máš stán, tak určitě. Požadej osáhnutí na těhotenské bříško. Zeptej si, jak se má. A další možnosti přátelské, zeptej se jí na práci. My víme, že je prodavačka, ale kde je ten Fogl?
Já ho nevidím vůbec. Někde tady je. No vidíte Fogla? Já ho nevidím. Tamhle je ještě babička, která je taky součástí uctivé představení. Tak snad ona teda přijde. Jo, tamhle je Fogl. No prosím tě, tak tu babičku teda přivolat. Tak pojď. Honem, přivolej babičku, no ona nám sice nese koláč, ale tam ho pohodila. A tohle je Fogl. Steve Fogl, který je manželem tuhle Magdy Foglový. Tak to jsou naši sousedi, s kterými budeme spolu nažívat. Uctivě se představ. Ona je v klubu. Eleanor Elderberryová je důchodkyně a je v klubu svaz učitelů. Budeš si ji představ. Hop, to se ti povede. Tak. Mluv o větrném počasí a další možnosti přátelské, zeptej se na práci. Je to paní učitelka. Další možnosti přátelské. Další možnosti. Poznej Magdu. S tebou je taková zábava. Opravdu mě baví trávit s tvou čas a doufám, že to vidíš stejně. Ano, Eleanor je vedoucí katedry v asociaci poskytovatelů znalostí. Magda si ho už oblíbil, ale my se musíme ještě představit jejímu mužovi. Tak ho přivoláme. Fogl, pojď sem. A to je teda Steve Fogl. Víte co, my jsou to takový ty původní simíci. Že jak Magda, tak Steve. A já je ráda používám. A tady Steve má na sobě triko, který vlastně, já už jsem viděla, já jsem ho hledala přímo. Já jsem ho viděla u Verunky, čili u Verčugo na nějakém smíkovi. Další možnosti přátelské, ty jsou na práci. On je politik. Tak. No, to nám řekne, já to vím, že je. Pozitivní lobista v znepokojení občané Mišuna. Výborně, ještě mu středně upřímný kompliment. Rozrostně tuhle Magdě aspoň den. A babičce můžeš pochválit její svetr. Tady probíre si tvojí mír s Magdou a vytahuj se majetkem. Ten Steve je nějaký hrdutý hry, co? A můžeme ho taky sledovat. Takže teď jsme se zpřáteli. On jinak má. Teda rodinu. Jeho kamarádi, tohle je ten strejda, on s ním má dobrý vztah, tohle je jeho teta, toho nevychovávala, má prostě svoji rodinu a má. Tohle to je jeho bratranec a tohle je taky jeho bratranec. Tak. A tohle je samozřejmě Nymfadora. Hele, ale my máme už málo času, takže se teďko sledujeme Steve, jak hraje, což nás očividně nebaví. Ale my ten uvítací bod zrušíme, tak, předčasný konec, všichni ho mají rádi a my někam budeme cestovat. Pojď. Vezmeme hned Nymfadoru a půjdeme zkusit, jestli bychom nekoupili něco ve Finchwicku na trhu. Pojď. Co budou mít? Heřmánek, bahruška, jahoda, losos, malá dýně, nic zvláštního, co nemají. My bychom mohli koupit dračí ovoce, jenže my na něj nemáme. Tak počkej, tak to stopneme a podíváme se, co máme v tašce. My už ho máme! Tak zkusíme ještě koupit v zahradkářském obchodě. Co by tam měli? Begonie jsou podzimní. Je podzim, že jo? No. Ale my si koupíme bonsajový bobulky, protože to budeme potřebovat. Bonsajový bobulky jsou jedna z věcí, které rostou pořád. Celý rok. Nebudeme si kupovat lilie, protože je podzim, a nebudeme si kupovat nepravý smrš, protože je levnej. Koupíme si omněj vlčí mor, protože je nový, teda není úplně nový, ale já mám vypnutý upíry, takže se mi vlastně líbí a mám ho teda ráda. Růže bychom si mohli koupit. Ale ty někde dostaneme. Smrš, no jo. Pravej smrš, jo. Ale já nevím, jestli je na podzim, tak to teda uvidíme. Tak jsme úplně cugrunt. A teďko zjistíme, jestli ten smrš se dá pěstovat na podzim. A nedá, to jsem teda udělala chybu, no. Ale v každém případě teď teda půjdeme domů sadařit. A budeme sadit, protože my máme dračí ovoce.
nemáme ho mnoho, ale jako to, tak to bohužel teda ne. Takže ten oměj, dračí ovoce budeme sázet a bonsajovou bobulku. Flirtovně se nebudeme přestovat tady tomu důchodci. Jak jsme na tom jinak? Neměl by ty si jít jakoby se najíst? No on se nemůže jít najíst, protože on má 20. Může. Dej si klobásy z kaší, pojď. A přitom si povídej s romantickým způsobem s Nymfadorou, která si tady dává pití, ale aspoň si za něj sama platí. Protože my bychom to nedali. Tak. Tak. Tady máme tu správnou hostinskou, která má předělaný v obličeji tak, aby nebyla černoušek. Pojď. Proč ta Nymfadora jde pryč? Aha, vidíte to? Ona zmizela a tohle se děje docela často, že postava dojde ke krbu, použije letax a zmizí prostě v tom krbu. Co neděláme? Tak si to zhamej a jedem domů. A domů jsme vzali zase Nymfadoru a my tady s tou Siminkou Nymfadorou další možnosti romantické. Další možnosti. Požádej o ruku. Zasnubte se, děti. Pojďte. Tak. Ale ona mu třeba jako řekne, že ne, protože on má tuhletu blbou vlastnost. No ne. Tak jo. No to je žužo. Takže takto. Tak to je krásný. Tak. Kam jde Nymfadora? Nymfadora jde spát do jeho stanu? A Nymfadora si dala jenom pití v hospodě, takže ona jde. A víte co, my teďko budeme, zatímco ona bude jíst, tak my budeme tvořit. Máme 11 simulonů, takže samozřejmě toho mnoho nevytvoříme, ale vezmeme si tady to. Tohle tady, tuto zde. Jinak nám tady krásně, přímo luzně, zapadá slunce, jo. Kam jsem to spadla s tou kamerou? Ale my se tím nenecháme nijak upoutat a budeme tady sadit. Tak. Proč to dávám takhle blbě? Zasít. Magdo, co jdeš dělat? Ať jde, ona, nám jde něco sníst určitě. Ať cokoliv, tak Magdo, resetuj se. Jako? Protože Magda je schopná všeho, pojď. My to zasejme. Má v oblibě zahradničení, jasně. Zasej to všecko. Tak. Zatím vzadu za náma se Nymfadora seznamuje s Magdou a povídají si, že by něco zezobli. My to tady budeme pohnojit. Tak. Nymfadora nám uteče a my to budeme ještě zalít. Tak. Výtečně, potom se půjdeme osprchovat a půjdeme spinkat. Tady je nějaká chyba, což se mi nelíbí. Uplývá nám bouřlivá noc. Jo, to je krásná bouřka. Ale ve stanu je nám útulno. Když vylezeme ze stanu, dáme si rychle jídlo v ločky, pojď. Neměli by my jsme hlasovat v těch idiotských... Tak. Ježiši, on má deštník. Já ho ještě budu muset připravit o deštník, ale nemůžu teďka, protože má jenom 11. Tak si to sněz. On má jenom 8 bodů, to mě podrž. Ježiš, jak já tohle nenávidím, úplně strašně. To nenávidím, to fakt hrozně. Jo, podle mě on si vykládá s kdekým, ale ne prostě.
Tak. Jo, a my teďko půjdeme teda něco sehnat. Vohla, počkej, nemáš jít do práce? No jo, on má jít do práce. Vyrazíme společně. Tahle ta série bude taková fakt jako hodně normální, jo. Chci tím říct, že nebudu u toho moc stříhat. Ani moc něco jakoby vymýšlet, prostě jenom tak hraju. Tohle je příbuzný Nymfadory. Přátelské představení. Co to máš? On si nesnědl ani ty vločky. Aha, ale oni to jsou jenom talíře. Jo. Vem si ještě teda kousek, ať se dojíš. A další možnosti přátelské. Zeptej se ho na práci, já jsem tady nějaký vysoce postavený. A poznej ho, protože tady to máme. Ale on má nějakou, to je prostě nějaký úspěšný hrozně vynálezce na město Kýho. Jak dlouho se tam hoši budete motat? Ufolok, no jasně, on tady na té recepci sedí jenom ze srandy. Řekni mu vtip o svatbě. A další možnosti přátelské. Oznam mu zásnuby. Toho bude zajímat, protože Langrábová je jeho příbuzná. Pojď. Už se nemůže dočkat, až všem řekne o svých zásnubách. Jedná se o jeho nejoblíbenější téma konverzace, protože to už prostě nedokážu držet sobě. A teď pojďme naplánovat svatbu. Taky, že jo? Požádej ho, aby byl oddávajícím. Já tu svatbu asi udělám, když to tak vidím. Je rád? Je rád. Hochu, hochu. Pojď se tady radši představit, komu? Dominikovi Angelovi, starýmu pánovi, pojď. Taky mu vypravuj vtip o svatbě, ale protože jako jinak s tebou nesouvisí, tak další možnosti On může vyprávět, to jsem ani zase nevěděla, o těch svatbách moc nevím. On teda může vyprávět vtipy o svatbě i lidem, když vůbec nezná. Další možnosti přátelské, požádej o krystal, tak. On už ale brzo umře, protože jsem dala ten rychlý čas. Co to? Hele, hele! Už je to tady. Já jsem říkala, že někdo umře. Teda, že ty kmeti umřou a on už umře. No a už je to tady. No smrť. Ježiš. Že já jsem tam dala ten krátkej čas. Tak všichni tady teďko budou se rozčilovat nad tím, že umřel kolega. Ale tady je hřbitov. Tady v té hře je hřbitov. Takže my aspoň můžeme si toho člověka dát do kapsy a umístit ho na ten hřbitov. Tak. Takže naše cesta z práce nepůjde do Windebulku domu, ale povede do Vrbový zátoky, kde na hřbitově, tohle je manželka toho jeho strejdy, kde na hřbitově umístíme náhrobek, tady to zesnulý kolegy Dominika Angela. Běží, běží, aby ještě onem něco před koncem pracovní doby vykutal. Tak, Louis Pierre odvedl dobrou práci. Objevy a vědecké analýzy se jen hrnou. A teďko půjde bohužel domů, ale já chci, aby šel do Vrbový zátoky, kde umístíte náhrobek. Tak a už jsme tady. Kam plácneme toho strejdu? Tadyhle někam za fontánu. Tak, kde seš? Tak třeba sem, no. Ne, nechci vytrhnout rostlinu, co to tam roste, to teda nevím. Jít sem společně, pojď. Všichni sem společně, pojďte. Všichni
nějaký kolegové tam společně jdou. A přečti epitáf. A přivolej ducha. Epitaf tu chybí. Tak oni jdou pryč v očekávání nejhoršího. Nechtějí se poflakovat v noci na hřbě. Ale no tak. Háj. Nadšeně vypráví o chystané svatbě. To snad není možné. Přátelské. Pomoz mu, on je smutný. No. Tak pojedeme domů. Prší, je noc. A já už budu muset vyhodit tuhletu načítačku, protože ona fakt zlobí. I když se mi hrozně hodí k vlkodlakům a vlkodlaci mi fakt baví. Tak dneska to nebyl úplně nejlepší den, viď? Podíváme se, co máš v tašce. Tohle, ty běžné věci potřebuješ. A ty fakt všechny potřebuješ. Tak tuhletu si otevři. Hele, hruška je i v zimě, jo. Tak my bychom si mohli zasadit hrušku. No jo, jenže ona nemá vůbec žádnou cenu. Za 10 to nebudeme dělat. Ten kámen můžeme prodat. Tak. No vidím. A jdeme se vyspinkat. Tak hochu. V dešti si zase do útulného stanu. Tak. Hvězdný nebe tady šílí, dež přestal. Přestalo pršet. No a já jsem se rozhodla, že tenhle díl tady už ukončím, nemusí být takový dlouhý. Takže než slunce vyjde, tak se rozloučím. Těším se s vámi na příště a zatím pa.